dne po šichtě, tráví volno na rychtě. Napájí se dvanáctkou, prokládá to hanáckou. Pro alkohol nežiju, nekouřím a nepiju, šlechtím plané jabloně, furt se hrabu v záhoně. Sousedovi Stoníček nemá žádný koníček, on se nemá k ničemu, je to budiš k ničemu. Hezký víkend u dvoustého receptáře. Říkali jsme si, že ty kulaté narozeniny nemůžeme spolu s vámi oslavovat v televizním studiu, a tak už na jaře jsme vás požádali o pozvání na chaty, na chalupy. No, přišlo těch pozvánek moc a my jsme si nakonec vybrali tu sem do Kojetína, na chalupu pana Františka Tlučhoře s Příbrami. Moc vám za to pozvání děkujeme. Vy jste mladý důchodce, havíř, Příbramských dolů v důchodu, máte krásnou chalupu, taky je kam se schovat, kdyby začalo pršet. A taky jsme si všimli, že v lečem potřebujete poradit. No samozřejmě, to víte, všechno člověk nedovede. Abych například nebys potřeboval poradit na těch kamenných portálech na konírně sundat lak. No a vy jste slíbil, že to nějak pomůžete zařídit, tak jsem zvědavý, jak se to nechá udělat. Určitě vám poradíme, máme na to lidi a taky vám chceme povědět, co dělat s tou planou peckovinou, která vám tam roste uprostřed dvora. To víte, ta peckovina tam mě mrzí. A jinak tu peckoviny rostou. A tam mi zrovna nějak moc to neslouží. Ale mě by nejvíc zajímalo, jestli se tu nechá pěstovat víno. Já jsem s tím začal, no ale to víte, nic moc zatím. Receptář poradí, i pokud jde o vinou révu, ale my počítáme i s tím, že něco se dozvíme i od vás. Třeba recept na pečené sele. A nebo návod pro myslivecké organizace, které se mnohde nemohou pořád dohodnout. Bude toho samozřejmě mnohem víc. Přijdou sem známé tváře z receptáře, konečně slavíme kulaté narozeniny, ale víte co, začneme s radami domácích, pojďte. Dobrý den, já jsem slyšel od pana Tlučhoře, že jste se dokázali vyrovnat s problémem, který v mnohých mysliveckých sdružení dělá obrovské starosti. Jste se domluvili s majiteli polí, luk, lesů a že jste vytvořili jednu honitbu. Je to pravda? A jak se vám to povedlo? No, pravda to je. Povedlo se to proto, že to dalo hodně práce všem tady členům teda toho výboru, té partě, která to dávala dohromady. A náš úkol, který jsme si dali, bylo udržet stávající honitbu, kterou jsme měli. Jo? Jak je velká? Je velká asi 3504 hektarů, z toho je 10% vody a 20-25% les. Kolika lidem patří ty hektary? No, tyto pozemky patří asi 700 až 720 majitelům. To jste museli je obeslat nějakým dopisem, nebo jak jste to dělali, abyste je přesvědčili? Vysvětlím to takhle asi tím způsobem, že jsme si rozdělili práci na několik skupin. Chodilo se od baráku k baráku, mluvilo se s každým majitelem, ať měl jakoukoliv výměru. No a ty majitelé se tímto způsobem přesvědčovali. Musím říct, že největší starosti byly s majitelema, kteří tady mají pozemky, ale jsou třeba v Ostravě byli někteří v Hradci Králové, v Praze a tak dále. Tak to se muselo obeslat dopisem a vyřídit a získat teda jejich podpis. Jak dlouho vám to trvalo, než jste těch 700 lidí obešli? No, můžu říct, že to trvalo asi tak půl roku. A povedlo se to? Povedlo se to. Ale byly u toho taky nějaký problémy, ne? Samozřejmě vyskytlo se majitele, kteří si představovali, že jakmile pronajmou honitbu, takže nebude to teda jenom za nějakou symbolickou úplatu, ale bude to pro ně určitý přínos do rodinné pokladny. Nebo že zbohatnou. A bohužel tohleto jsme se snažili vysvětlit, že myslivost je v první řadě koníček a nutnost tu zvěř v té přírodě uchovat. A za nějakých podmínek teda finančních neúnosných bychom tohleto provozovat nemohli, proto naše představa teda byla taková ten nájem udělat co nejnižší, aby to teda naše pokladna byla schopna unést. To se vám povedlo? To se nám povedlo v dnešní době teda, nebo na 10 let máme pronajatou honitbu za nájem 3 koruny za hektar. A my teď splníme slib majiteli chalupy panu Tlučhořovi, který se už několik let snaží očistit tady ta stará stoletá futra od honírny. A stále mu to nejde, pane Tlučhoři, jak jste to zkoušel? No tak zkoušeli jsme to dráteným kartáčem, samozřejmě taky kladívkem, no a po různu, no a někde se to teda nechalo srazit, někde ne, ta šedivá barva teda vůbec ne, no a nahoře, na tom černým, podívejte se, no. A já si myslím, že takový pěkný kamenný portál, že by měl zůstat původně, jak byl dřív, no.
My si to myslíme také a proto jsme pozvali pana Kamila Hrbáčka, kterého jsme už v receptáři ukazovali s tím jeho nápadem. Vy jste slíbil, že panu Klužhorovi pomůžete. Přesně tak. Já se domnívám, že pískování asi nejjednodušší technologie, jak se zbavit takového ošklivé barvy. Nešlo by to třeba nějak chemicky? Je to možnost, ovšem myslím si, že v podmínkách, které má normální člověk k dispozici, to není možné. Jsou to látky, které nejsou vhodné pro běžnou práci v takovýchto podmínkách. A ten váš nápad, můžeme si ho znovu připomenout? Je to prakticky jednoduchá záležitost, je to fixírka. Jedná se pouze o to, aby byly dobře vyřešeny úhly, tlaky a nástroj materiály, které jsou použity při výrobě toho zařízení. A výsledek uvidíte sami. A vy jste říkal, že už máte vymyšlenou další pistoli. Pochopitelně od posledního vysílání v receptáři uběhla spousta vody, takže my jsme museli pokročit ve vývoji těch zařízení. Máme připravenou pískovací pistoli, která je na rozdíl od téhle bezprašná, takže odpadá ten úlet toho abrazivního materiálu, který odlétá z té pistole. Tak tu my si ukážeme v některém z příštích receptářů a teď se pusťte do práce a ukažte mi, jak panu Klužhorovi pomůžete. Paní Klužhorová, v tomhletom letním období, které už prakticky končí, se člověk nemusí vázat jenom na zahrádku, ale myslím, že i kdybyste tady obešla vaši krásnou chalupku, že byste našla na loukách vlastně plevelné rostliny, jako je ku příkladu tady tenhle ten vratič, tady zlatobíl. Tohle to se přiznám, tahle ta škumpata byla dokonce vyhozená, někdo stříhal zahrádku. A můžete to použít k úspěšnému aranžování si na podzim. Samozřejmě, že nejdřív je nutné si je usušit, takže když si nazbíráte několik stonků těchto rostlin, tak praktikuju to tak, že ještě začerstva očistím od těchto listů, beru si na to rukavice většinou, protože když uschnou, tak se s tím strašně nadělá při zpracovávání. A zdavě svážete je provázkem, uděláte z nich úhledné svazečky, a pověsíte je nejlépe do nějaké chladné, ale hlavně tmavé místnosti, kde je necháte schnout tak dlouho, až uschnou. No to prostě poznáte, každá ta rostlina schne jinou dobu. Na podzim je vytáhnete a můžete z nich aranžovat. Buď do vás, nebo do nějakých. Já jsem si na vás tady připravila takový samoroz. Aha. Jestli byste mi poradila, co s tím a jak to naaranžovat? No, tak to je hezký kousek samorostu, může se i na to aranžovat, ale bude to mít trošku pracnější. Vzadu vidím, že už máte uchytku připravenou, tak v tom případě by to chtělo ještě navrtat opatrně, aspoň ve dvou bodech, ano, tento samorost a připevnit na to tu aranžovací hmotu, kterou si ještě předtím zavalte třeba do sítka od pomeranců, aby se vám nedrolila a pak na to můžete vypichovat trávy a nějaké jednoduché kytičky. Lepší podle toho, asi, kam to budete chtít pověsit. Lepší asi trávy. No, travičky by byly na to nejlepší, ale když to nějakou slaninkou zdůrazníte, tak myslím si, že to nepoškodíte, takže můžete bez všeho s tím pracovat. Ale já osobně taky pracuji na samorosty, jako tady vidíte, ale dávám přednost různým keramickým nádobám nebo i košíčkům, protože tam můžete i potrhnout vůbec tu linii celé té nádoby. Třeba takový džbán, ten je k tomu přímo stvořený na to aranžování a máte v něm dekoraci na celou zimní sezonu. Tak nám povězte, jak to bylo s těmi zajíci. Pane rektore, mám rád českou přírodu. Tady to vidíte v tom okolí, jak je tady krásně. A vzhledem k tomu, že člověk při podnikání, který já dělám, má málo času, tak zajíždí prostě rád do tohohle prostředí tady. A věnuje se něčemu úplně jinému, aby přišel na jiné myšlenky. Vy jste trochu vynechal, že jste léta žil v Německu a že jste tady ve velké privatizaci koupil velkou továrnu a že vyrábíte a že zaměstnáváte spoustu lidí, to jste vynechal. Ale vraťme se k těm zajícům. No, ty zajíce, ty jsme vysadili do ty přírody tady, aby ta drobná zvěř, která vlastně už několik let chybí, se znova dostala, jak mi říká myslící, postavila na nohy a ty stavy se zlepšily tak, jak byly zvyklí naši dědové a tátové. Pane inženýre, já s pana inženýra Maštalíře tu odpověď nedostanu. Prosím vás, řekněte mi, jak to bylo, že jste nakoupili jeho zásluhou zajíce do přírody. To obvykle ve sdruženích nebývá.
Podívejte se, staví drobný zvěře u nás už teda posledních, řekněme dneska 15 let, 20 let, neustále klesají, teď se to ta drží na takový, dá se říct, rozumný úrovni, nebo na úrovni, která už nemá tu tendenci teda klesající. A naším takovým záměrem nebo cílem je teda dostat se zpátky na ty stavy, které byly před těma 20 lety zhruba. A začali jsme teda bažantama, protože to je takový druh zvěře, který teda není finančně nákladný. Ale vzhledem k tomu, že teda pan Maštalíř je dlouholetým členem našeho sdružení, tak ten návrh teda vyplynul od něj, že teda budeme se pokoušet ty zajíce schánět, jakmile seženem, takže on teda jako sponzorský příspěvek dá to, že ty zajíce zaplatí. Kolik jste jich koupili? Koupili jsme, letos se nám povedlo koupit 13 zajíců. Vysadili jsme v těch oblastech, kde teda si myslím, že to pro toho zajíce bude příhodný a doufám, že teda ty stavy se lepší. Pane inženýre, co budete kupovat mysliveckému sdružení v té nejbližší době? A to mám jednu odpověď. Čím více se vypije a prodá naší minerální vody, tím lepší budou možnosti. Originální pražský synkopický orchestr a hlavně jeho kapelníka Pavla Klikara jsme na ty naše narozeniny nepozvali náhodou. Může za to trošku mistr světa v leteckém modelářství Jiří Kalina, který byl hostem už našeho prvního receptáře a je hostem i toho dvoustého. Pane Kalino, proč jsme pozvali právě tehle ten orchestr? Můžete to divákům vysvětlit? No, pozvali jsme ho proto, protože ho asi všichni máme rádi a Pavel a stejně jako jeho orchestr jsou nejen vynikající muzikanti, a Pavel je i členem modelářského klubu v Praze 5 Zličín, kde se halovými modely zabýváme. I tento halový model Satori je jeho konstrukce, rád jsem si ji postavil. Kdo si ji bude chtít postavit i mezi diváky, tak plánek bude v modeláři číslo 9 a model bude vidět, bude předváděný na výstavě Hobby v září u paláci Hibernu, kde bude k dostání jeho stavebnice. My musíme říct, pane Klichare, že tehle ten váš model, ten nám přidělal pěkné starosti, protože jsme museli přestavět kus Tlučhořovy chalupy. A nesměli jsme sem dokonce pozvat ani všechny ty naše hosty, protože když létá, tak se nesmí téměř ani dýchat. Můžete nám o něm něco říct? Je to model nejnovější české kategorie nazvaný Nový padesátník, protože jeho váha, vlastně hmotnost, už se dneska říká bez gumy, se rovná přesně hmotnosti nového 50. haléře, čili 0,89 gramů. Jak vám vyhovuje tady ta konírna? No, zjistili jsme, že je to nejenom vynikající letový prostor, ale zároveň je zde i skvělá akustika pro tento hudební žánr, tak si myslím, že vznikne taková dobrá symbioza. Takže teď budeme chvíli létat a hrát. Jsem za. Odklepu orchestr a budeme létat. Odkud jsou ty ryby? No tak je to Vltava, samozřejmě nad Českými Budějovicemi jsou to proudníci. Ale samozřejmě museli být naloženi ti proudníci aspoň týden před tou naší oslavou, ne? Nebo jak dlouho? No, skoro 3 týdny jsem je nakládal, protože jsem tu 14 dní nebyl, takže má se to 3 dny nasolit, 3 dny do octa a pak ještě proložit tou zeleninkou, no a aspoň 3 až 5 dní vlák po nějakým kyselým nebo sladkým, podle toho, jak se člověk cítí, jestli to bude užívat jako před něčím nebo po něčem. Já myslím, že bychom mohli servírovat. Docela jistě paní Havelková i pan inženýr Haraksim ochutnají, ale já bych se rád zeptal, já jsem původně myslel, že jsou z Norska ty ryby, protože v Norsku se konalo mistrovství světa v rybolovu. Doktor Křivanec byl členem našeho
ne z mužstva. Z Norska jsme přivezli něco jiného a řekl bych lepšího. Je to zlatá medaile, titul mistra světa v družstvech lovory pudicí na umělou mušku. To je pro Českou republiku? Česká republika světový šampion. No tak jestli jsou ty ryby stejně světový jako ta zlatá medaile, tak gratulujeme. Děkuji. Prosím vás, co jste to tam dal do toho kompostu? Teď to má přes pH 8, to je velice alkalické. No to víte, my už tu stavíme, opravujeme, tak mě to líto všechno vyhodí, tak to překátrujeme a dáváme to postupně do kompostu. To je ovšem špatné, ten kompost se pak špatně rozkládá. Mělo by to mít to pH asi těch 6,5. No jo, a teď mi ale řekněte, co do toho mám dát, aby se mi to upravilo. No něco kyselého, nejideálnější by byla rašelina. Protože tou rašelinou upravíte to pH a jedině pak potom promíchání, uležení, tak ten 2-3 roky nechat uležet, pak to teprve může přijít na záhon. Jinak teda to je k ničemu. Hosté sem na chalupu k Tlučhořovům přijíždějí, zase odjíždějí, některé nestačíme s kamerou ani zastihnout, ale na paní Stenu Zázvorkovou jsme si samozřejmě čas museli udělat. My jsme moc rádi, že jste přijala na naše narozeniny. Paní Zázvorková, my víme o vás, že jste náš příznivec a také častý divák. Mluvím pravdu? No samozřejmě. Já čerpám, co můžu z vašich dobrých rad a skutečně pořád se mi strašně líbí, i když se přiznám, že já jako stran zahrádek nejsem právě ten pravý expert, ale jinak všechny ostatní rady, recepty a hlavně takové ty věci do kuchyně a přístroje usnadňující práci, to teda velice ocení. My jsme nedávno dokonce propagovali vaše recepty, vaši knížku. Já, nechystáte nějakou další? Ne, sice dostávám nabídky, ale víte, přece jenom mě to trošku bere čas, který v tomhle svém pokročilém věku už potřebuji na to, abych si zachovala alespoň svěžest na jeviště a na takovéhle pořady. Kdybyste se přece jenom rozhodla, že nějaký ten recept napíšete, určitě na nás myslete, my to rádi natočíme. Ano, ráda udělám. Paní Zázvorková, když jste se dívala v létě na některé naše letní programy, jestli pak vás tam něco zaujalo? No, vždycky mě zaujme třeba, dejme tomu, přístup k obnově bytu, obydlí, a nebo, víte, co mě nejvíc zaujme, když se najdou lidi, kteří dovedou tu přírodu ochraňovat, dovedou ji šlechtit, dovedou bez nároků sami na sebe proto něco udělat i pro okolí, které kolikrát to ani nedovede ocenit. Já bych mohla mluvit i o našem domě, kde například paní profesorka Eva Příhodová, paní doktorka Milena Honzíková věnují svůj volný čas tomu, aby na tom úhoru, který ten náš dům obklopoval, vytvořili kouzelnou zahrádku. Víte, ono je to těžké v Praze to udělat a dokázali to. My, kdyby bylo jenom na mě, tak já se jim ani tak moc nějak neodděčuju, víte? Ale mám je za to moc ráda. No a já jsem viděla tady právě ten dopis. A to jsou ty fotografie. To je ta paní Anna Hanáková ze Vsetína, že? Poslyšte, to je teda znamenitá paní, protože ta to nedělá, ani my máme menší domek, který je vlastně tak jako pro pár nás, my jsme to dělali kdysi jako herci divadla ABC, ale tahle paní vytvořila tenhle ten ráj s tím jezírkem, s vlastně tohle to jsou lekníny. Lekníny, u paneláku, ano, u paneláku, tak ta paní to dělá v podstatě pro tenhle ten celý blok, ještě i tady pro tyhle ty lidi další, kteří to vlastně vůbec, to nejsou z toho samého domu, to jsou sousedí. Já to ukážu no. Tady zdejším myslivcům, aby viděli, co se všechno ve Vsetíně u paneláku dá udělat. Tak té paní se obdivuji opravdu a myslím, že můžu i jí za nás, za všechny, kteří se podílíme na tom, že se ta naše země kultivuje, poděkovat. A my, jestli s tím budete souhlasit, paní Zázvorková, tak jí poděkujeme i takovou cenou, kterou tentokrát věnoval Rostex Vyškov. Jsou to nejrůznější bezpečnostní zámky k bytu, ale především různé pomůcky, se kterými může tu zeleň kolem toho paneláku dále udržovat.
Paní Zázvorková, abyste z těch našich narození neodjížděla s prázdnýma rukama, tak pro vás pan Lehečka, to je Nestor pražských zahradníků a náš dlouholetý příznivec a spolupracovník, připravil takový malý dárek, tak ať vám krásně ta orchidea roste. Paní Zázvorková. Já mě těším. Já vám děkuju. No co vy? Za všechno, co jste pro nás udělala. Vy jste věděl, že budu mít tuhle bluzu na sobě? To jsem věděl. To snad není možné. No to je nádhera. Pro vás jen orchideje. To je nádhera tedy. Paní Zázvorková už je zase na cestě domů, další hosté na cestě sem. Pan ředitel Jira z Lucerna filmu nám místo sebe poslal videokazetu s ukázkami z filmu, který má v těchto hodinách premiéru, jmenuje se Flintstoni, a pan ředitel Jira připsal jednu větu. Jestli si myslíte, že můžete v receptáři pořád nabízet něco nového, tak se podívejte na Flintstoni a pochopíte, že už v době kamenné měli naši předkové vymyšlené skoro všechno. Natáčení dvoustého receptáře jsme měli na stolech tady u pana Klučhoře téměř všechno, ale že tady budeme mít houby, v to jsme nedoufali. Jenomže jsme se přesvědčili o tom, že kdo je člen České mykologické společnosti, tak najde houby vždycky. Povězte mi, pane inženýre, jak je to s houbami v tom letošním suchém létě. No, jeden pracovník naší poradny vždycky říká, že houby sice rostou, ale strašně daleko od sebe. To znamená, že jich je málo. Letos to platí trošku jinak. Vzhledem k tomu suchu rostou spíš jenom v takových určitých enklávách, maličkých místech, jo, kde se jich najde naopak trochu více.
A tady máme takové ukázky, že... Pan inženýr Smotlachar nám je ukazuje. Ku příkladu, toto trsnatec obrovský, je v zásadě jedlá houba, ale nejistě, je trochu tvrdá, moc byste si nepochutnal, je typická svým černáním, roste pod buky. Ale máme jiné houby, které jsou velmi dobré jedlé, například nedá se srovnat pěstovaný žampion s chutí žampionu ovčího, Agaricus arvensis, vynikající houba. Nebo s těmi samozřejmě. Toto je taková zvláštnost trošku. Možná, že v tom ještě nevidíte to, co z toho nakonec vyroste. To je totiž bedla vysoká, obrovská houba. Jo, ten tohle jsem vlastně ještě neviděl. Takže takhle vypadá. Jedna z nejlepších houb, vůbec nejlepší polévková houba, která je travním symbiontem, je špička, Marasmius oreades, pravá špička s velice pružným třením, která se krásně pozná podle velmi řídkých lupenů a té typické barvy všude na tom. Takže takové ty klasické hřibovité houby, ty klasické letos nerostou? Ne, že by nerostly, ale je jich zatím velmi málo. Jsou místa, kde se našly, ale to jsou skutečně, říkám, někde na Šumavě jich najde, ale na určitých místech jich našli třeba koší. A budou ještě letos? Docela určitě na podzim, i když tedy ta dlouhotrvající sucha v některých regionech způsobí asi to, že celá podhoubí vymřou, a nebo tedy jim bude trvat několik let, než když se regenerují. A rostou v současné době nějaké nejedlé nebo jedovaté houby? To je bohužel, právě teď se objevily houby, jejich typickým znakem je, ale já bych to ukázal úplně docela konkrétně tady na téhle té houbě, když se na žampionu bílém objeví takto po vripu takovýhle žlutý pruh, a pokud si očicháte, vidíte tu žluť, samozřejmě totéž táž reakce je taky na bázi, dole, ta žluť, a když si přičichnete, tak cítíte jakousi takovou nepříjemnou nemocniční vůni karbolovou, která se ještě zesílí, ano, která ještě zesílí potom při tepelné úpravě. To je žampion, který není jak smrtelně jedovatý, ale způsobí vám střevní obtíže, a proto je lépe se oběhnout. Někdo to dokonce i snáší a ze zahrádky si to udělává, ale to jsou výjimečně silní jedinci, kteří to snesou. Tak já jsem tady s dalším dárkem, je z pekařství u Votrubu, přivezla nám ho paní Votrubová sama, že je pro nás jasné, naše Erko 200 slavíme narozeniny. Já se pokusím ten krásný chlebíček rozříznout, když tak mě držte palce a stůl, tak, aby se mi to podařilo, výborně, už to jde, tak platný pokus, protože tenhle ten chlebíček se zcela určitě bude hodit tomuhle nádherně lákavě vypadajícímu salátku. Pane mistře, řekněte mi, protože my v receptáři jsme zvědaví a chceme vědět, co to vlastně budeme za chvilku ochutnávat. Prozraďte recept. No, pozradím. No. Vezmu sele. No ano, máme sele zabitý, tak ho dáme do vychladit řádně. Pak ho dáme do láku. No, zajímá. No, co do toho láku dáváte? Je to sůl, slaná voda, dává se do dusičanu pro proložení. Mm-hmm. A nějaké koření do toho láku dáváme? Koření do toho. A potom děláte co s tím prasátkem? No, ještě napícháme gejty tím lákem. Mm-hmm. Aby se dostal dovnitř. A zaléme ho, do nějaký nádobí ho zaléme ho a necháme ho minimálně jak 7 dní v chladírně. A tak týden čekáme. Ano, týden čekáme. A tak já ho teda z toho láku, že ho dám do udírny, nechám ho tam minimálně tak těch 7 hodin, 6-7 hodin udět. A proč pak to? No, že to jako pohodlnější kvůli, že se u toho nemusí tak dlouho, tak u toho hodně stát, jo, a to je to rychleji zhotový pro ty strávníky hladový. Ty už je pohodlnější. A čím potíráme? Vidím, že pan Tlučoř potírá. Je to směs koření, jo. No, olej soli, asi. Olej a zvedá se to pivem, tradičně, jako jo. A potírá se často při točení? No, pak se potírá, ano, a pomůžku se ořezává, že jo, a ochutnává. A ochutnává. Pane Tlučoři, řekněte mi, pojďte za mnou, jak často vy tady takhle hodujete? No tak, tohle prasátko se tu dělá podruhý, teprve. No ale ty kuřátka, no a nějaký ty plátky, nebo letí dost často teda. Skoro každý víkendu. A to vám závidím. A teď nám ještě řekněte, jak dlouho ještě budeme čekat? No, když se chvíličku vydržíte, za chvíličku určitě bude. Počkáme. Pane Cibulka, tady mám jednu peckovinu, je to odkop, který na místě, kde to bylo odkopnuté, to krásně rodilo a tady nám to nerodí. Už to tu máme asi 5 let, tak bych od vás jako odborníka chtěl vědět, co s tím. Podívejte se, jde zřejmě o mirabolán a pravděpodobně nekulturní druh mirabelky, jako je nanciská. A v případě, že by to byl strom s možností plození kulturních plodů,
pak bych doporučoval v této době, nejpozději do konce srpna, udělat řez, a to ve smyslu odstranění těch výhonů, které rostou dovnitř koruny, nebo jsou případně duplicitní, to je tu korunu trochu otevřít a dát jí nějaký tvar. Ale protože jde o ten typ mirabolánu, spíš bych se přikláněl k tomu, protože jde o méně hodnotné ovoce, drobnější a s pozdním nástupem do plodnosti, když je to semenáč, pak bych doporučoval také v té době jako ten řez, to je do konce srpna, udělat přeroubování, a to způsobem ze stromu na strom, letošní roub naroubovat, nebo je druhá možnost, a to naroubování v období jara, buď to časného, to je do dřeva, a nebo za mízy, to je v době rašení a nakvetání. Tím získáte jednak kvalitnější ovoce a případně i dřívější plodnost. Pane inženýre, my vám moc děkujeme za to báječné moravské červené, ale vy jste přijel především proto, abyste poradil tlučhořovům. Nalejte jim a povězte jim, jestli třeba do roka tady budou mít takovou sklizeň, že by mohli mít svoje víno, víte? Tak já jsem rád, že tuto otázku můžu zodpovědět, a budíš to i výzva pro drobný pěstitele, kteří mají představu, že pouze révě se daří v jižních krajích. Vezmeme to takhle, že tady je takový klasický případ, že se jedná o severnější, o místo, které je výš položený přes 400 metrů, a máme rané odrůdy, jako je třeba tato čabaňská perla, které se dají pěstovat i ve vyšších polohách, je potřeba zachovat pár zásad. Potřeba je půdu řádně prohnojit před vsazením, učit si stranu, nejlepší jižní a jihovýchodní strana na pěstování révy, a potom dodržovat správný řez. Nemůžeme očekávat od úrodu, jako je třeba na jižní Moravě nebo na jižním Slovensku a v ostatních jižních státech, a proto musíme to spíš brát pro okrasu. Tady v tomto případu já bych zvolil i jako dekoraci, protože víte, že tady krásné prostředí, takže dalo by se to vyřešit tak. Tady už máte vlastně, jste říkal, druhým rokem. Druhým rokem. Takže už na jaře příštího roku se musíme tady rozhodnout a udělat finální řez. Znamená, aby jsme to i tady udělali hezky dekorativně. Takže bude potřeba, aby jsme teda zvolili, tady máme tři sazenice, takže můžeme zvolit, takže uděláme v prostředku, bychom udělali dvojkmínek, ty třeba do výšky, to je tak 1,10 m, a odsud pustíme dvě polotažně, vzhledem k tomu, že jsme teda výš položený, tak maximálně těch 6-7 oček, víc bych nedoporučoval, to znamená polotažeň, tady necháme jedno kmínek, kde teda necháme ho trošku níž, aby nedocházelo k překryvu, že necháme teda nižší vedení a necháme to pouze na jeden kmínek, a můžeme to sklem pustit na těch 9 oček. To samé bychom mohli tady u toho posledního krajního keříku. Takže takhle bychom se mohli dočkat čtvrtým rokem už takový první úrody. Já myslím, pane inženýre, že to bude úplně stačit. Navíc pan Tlužhoř si určitě pořídí nějakou literaturu, aby se dozvěděl víc. Určitě, víte. No samozřejmě, já něco už mám. Takže tak výborně. A já bych vám chtěl nejen poděkovat, ale předat, pane inženýre, i dárek od pana Petra Haulika, který je z Prievidzi, dívají se na nás i na Slovensku. A ten nám poslal
Pro některého z věnařů máme si sami vybrat, no a koho jiného vybrat než inženýra Stárka, tyhle báječné skládací obaly na demižonia. Jsou v tom i demižonia a předpokládám, že vy už budete vědět, čím to naplnit. Na závěr každého receptáře jste zvyklí sledovat pozvánky na různé akce, trhy, výstavy. Uvidíte je samozřejmě i tentokrát, i když trošku jinak, protože naše narozeniny navštívili zástupci tří velkých výstav. Pane inženýre, pozvěte nás na tu svoji. Za necelé tři týdny, pardon, za měsíc, bude v Praze u Hybernů zahájena třetí mezinárodní výstava modelů a hraček. Konkrétně v sobotu, 24. září. Je to přehlídka především modelařiny a po prvních ročnících, které byly celkem velmi dobré, se dá říct, že to bude přehlídka špičková. Nebude chybět žádná špičková světová firma na této výstavě. A nějaká zajímavost, abyste nás nalákal? Bude jich dost. Mě by asi nejvíc upoutal, nebo už mě upoutal, rádím řízený vrtulník na elektrický pohon, který navíc budeme předvádět návštěvníkům každé 2 hodiny vchodu přímo na výstavě. A já bych chtěla pozvat posluchače a diváky nejen na Budějovické pivo, ale především na naší největší výstavu Země živitelka 94, která byla otevřena 26. srpna, to bylo v pátek, a potrvá do 4. září. Tato výstava má velikou tradici, protože už je to vlastně 22. ročník, ale také i budoucnost, protože zájem vystavovatelů je veliký, je jich na 700 a přihlášených exponátů do soutěže o zlatý klas je asi 150. Chtěla bych diváky upozornit, že tam je hodně zajímavých exponátů z potravinářského průmyslu, především ze zdravé výživy. No a já si myslím, že mnoho zajímavostí bude i u nás v Litoměřicích na letošním zahradnickém veletrhu, který začíná 16. září a potrvá do 25. září. Na zahradnický veletrh je přihlášeno více jak 350 vystavovatelů, tak si myslím, že ta nabídka bude skutečně pestrá a bohatá. Bude i letos soutěž o jablko roku. No a protože se sluší na každé narozeniny přinést alespoň malý dárek, tak bych chtěla jak receptář, tak samozřejmě i naše diváky pozvat do Litoměřic právě tímhle s tím malým košíkem ovoce a zeleniny. Na výstavě Zahrada Čech se nebude konat jenom ten 7. ročník jablka roku, ale také naše putovní výstava o nejžádanější nápad roku a taky můžete vystavovat vy sami. Ano, můžete dokonce vyhrát i třeba žací traktor. Jestli pak víte, paní Tomsová, vy umíte udělat barevný fazolový salát, ale jestli pak víte, jak je možno se zúčastnit soutěže o jablko roku? Samozřejmě, mezi 5. a 15. zářím poslat do Litoměřic na Zahradu Čech 2 jablka z jednoho stromu. Výborně, a připsat název odrůdy, připsat svoji adresu. Loni to udělalo 3,5 tisíce pěstitelů. Kateřino, kolik jich bude letos? Typni si. No, doufám, že nás tady nechci zkoušet. Na to konec konců není už ani čas, protože těch 39 minut dnešního receptáře je pryč. A 39 minut trvá i ten vlog. Tak nám držte palce, abychom se dožili dalších stovek. Ono to víceméně záleží především na vás a na vaší spolupráci. A teď se pojďte všichni vyfotografovat. Pro alkohol nežiju, nekouřím a nepiju. Šlechtím plané jabloně, kurce hlavu v záhoně. Sousedovic Stoníček nemá žádný koníček. A ještě nesmíme zapomenout poděkovat panu Františku Sluďhořovi a jeho paní za pozvánku sem do Kojetína. Dneska se na jejich chalupu vešlo nejen 50 hostů, ale miliony televizních diváků. Zaseju a pohnojím, poseču a podojím, nimrodím a včelařím, ženě doma navařím. Já jsem prostě jinačí, ženě mé to nestačí a je jedním koníčkem odvádět mě stoníčkem.